Hele, co tady máme, jo? Máme tady normální inflaci mandarinek, inflaci citrónu, inflaci pomerančů. Je tady toho fakt jako spousta. Vůbec se to nemusí kupovat, protože i tady u nás v urbanizaci máme několik keřů s mandarinkama, s pomerančema, s citrónama. A stačí to jenom takhle utrhnout a sníst. Dneska fakt úplně totální léto. Já jsem vždycky dřív nechtěl přes zimu jezdit do takových těch jako oblastí nebo destinací, kde je moře, že jo, ve Středomoří. Tím teď nemyslím jako třeba Egypt nebo prostě Dubaj, Kapverdy nebo Kanáry nebo něco takového, kde se můžete vykoupat, ale vadilo mě, že když přijedu někam do Středomoří, typicky třeba Itálie, Španělsko nebo Řecko, a je tam vlastně přes zimu třeba nějakých 18-20 stupňů, tak si tam stejně jako nevykoupu a je tam to moře. A jediné, co vlastně můžu dělat, je, že můžu chodit na nějaký jako blbý procházky po té pláži, což mi přišlo takový fakt jako neakční. A tak jsem jako víc přes zimu jezdil spíš na takový prodloužený eurovíkendy, že jo, do Paříže, do Říma, vždycky jsem to prodloužil a to město jsem nějak jako prošel a přišlo mi to jako lepší. Ale teď ve Španělsku jsem úplně přesně v té situaci, v jaký jsem nechtěl být, že jo? Že tady je léto, jsem u moře, nemůžu se koupat a co teda vlastně budu dělat? A budu cestovat. Naším cílem dneska je park Cabo de Gata, což je úplně největší přírodní park tady, který máme. A vstupní branou ze severu do tohohle parku je městečko Carboneras. To je takový panák černý, který má růžovou kiltovku. Aha. O Carbonera jsme uvažovali, když jsme tady ve Španělsku hledali nějaký bydlení. Já jsem to tady celý jako prošel přes Google Street View a zdálo se nám to jako dobrý, i včetně té pláže, která tady je. Vypadá to jako takový jako typický prostě městečko. Akorát, co byl tady problém, je to, že ty urbanizace a ty baráky, které tady jsou, tak jsou spíše jako městský a nemají žádný jako terasy a nemají samozřejmě ani bazény, že jo? Je to hodně jako všechno ve městě. Takže to nakonec rozhodlo o tom, že jsme Carboneras nevybrali. Protože je to takový jako ticho tam. Jako u nás. Tady je to víc rušnější. No, myslíš? Tak tady pak v sezóně je určitě hromada lidí. Zase výhoda tohohle uspořádání, stejný jako má Carboneras, je v tom, že ty restaurace a kavárny máte přímo vlastně tady takhle na pláži. Kluci se tam koupou, hele. Tak šáhni, jaká je voda. Studená? Ne, zase tak ne. Pláž je tady úplně mega, mega obrovská a široká. Jediný co, tak tamhle nějaká jako továrna. A to je asi jediný, co to tady kazí. Jinak je to tady fakt jako hodně dobrý, no. Ceny domků tady v Carbonera jsou o nějakých asi 10 až 15% nižší než v Mojácaru. A je to právě tím, jak jsem říkal, že, jo, že nemají bazény a nemají terasy. A zase na druhou stranu mít třeba takovýhle domek hned jakoby v beachline, která je vlastně hned tady, tak to mi přijde docela taky dobrý. Na jihu je perfektní, jak vždycky ty děti dopoledne sedí a klábosy, jo. Ty babky, ty je jako prostě vyhodí asi z domova, než udělají oběd a oni jdou ven a tam klábosy. To se mi docela líbí. Tady, prstín. Mm-hmm. Ovčí sýr, že jo? Mm-hmm. Co to je? Krokety. To jsou šunkový krokety. Předkrmík takovej. Ano. Tak, trošku větší porce. Chobotnice, nějaká zelenina a tohle vypadá nějaký brambory. To je dětská porce, to není, ale je to předkrmová porce. Ne, není to normální. Myslíš, že to je normální? Jo, tohle bylo jediný normální. Jako aha. Hmm, tak to nevím, kdo to sní teda. Hmm, skvělý. Mepřový, ale s
strašně dobrý. Jo, Sofinko, možná mě můžete odnést, jako to bude úplně nejlepší. Nebo na jakém vozejku odjedu, jsem úplně, jako úplně kompletně full jsem, ale fakt jako mega, jo. Posouváme se dál v parku Capo de Gata a naším dalším cílem je Playa Los Muertos, pláž mrtvol. Cedule. 350 metrů. Cesta na pláž Los Muertos, která je tamhle, není úplně jednoduchá, jsou to šutry, jde se dolů a je to sice jenom 350 metrů, ale není to úplně jako easy. A každopádně máme docela štěstí, že jsme tady teď v zimě, protože tahle pláž Los Muertos je fakt vyhlášená. Ikonická pláž Andaluzie s úplně smaragdovou vodou a v létě tady touhle s tou cestou proudí davy turistů. Teď jsme tu sami. Playa Los Muertos je právě v tom parku Capo de Gata, kam jsme chtěli jít. A tenhle ten park je jeden z nejstarších ve Španělsku a nejstarší vůbec v Andaluzi. Všechno tady okolo tyhle ty kopce, tak to je sopečního původu. Je tady spousta atrakcí, solní jezera, plameňáci, jsou tady super pláže, ikonický pláže, jako právě Los Muertos. A zajímavost tohohle parku je v tom, že je to nejsuší, úplně nejsuší místo v celé Evropě. Tady totiž prší celkovej ten úhrn srážek roční, je vlastně jako by bylo jenom jeden den. Jakoby pršelo jenom jeden den. Úplně mi to nepřijde, že by to tady bylo jak ve Španělsku. Ani ta pláž není taková jako typicky španělská, protože typický španělský pláže samozřejmě jsou písečný. Ale tady jsou takový malý oblásky. Takže spíš si tady připadám, jak by byl někde třeba v Řecku. Ale to je úplně OK. Hele, jediný, co to tady trošku kazí, je tamhle nějaká cementárna nebo nějaká továrna na asi výrobu vápence, nevím úplně přesně, co to je, ale jinak je to úplně dokonalý místo tohle, fakt jako skvělá pláž. Absolutně není studená. No vlastně trošku je, ale ne moc. Čekal jsem, že bude vodost studenější než je, ale normálně tam chvíli jako s těma nohama vydržíte, ale na plavání by to nebylo. Tak jak se vám to líbí? Hezky! A máma? Dobrá pláž? Já dobrá pláž. Teď je jako úplná pohoda, ale v létě si představte 42, 43 stupňů. Tady není žádná infrastruktura, vůbec nic, žádná kavárna, protože je to uvnitř toho parku, že jo. Takže si můžete maximálně přinést nějaký jako deštník, pod něj zaparkujete a pak jste na úplně prostě vyprahlý pláži. Agua Amarga, to je teď náš cíl. To je taková vesnice tady, kousek od té pláže, kde jsme teď byli. A tam si dáme nějaký asi kafe. Docela dost to tady žije. Jako lidi jsou v ulicích, pijou nějaký kafe a víno přes den. Něco možná oslavujou, nevím. Taky úplně další neznámý město tady na pobřeží, který je fakt jako mega dobrý. Jo. Krásná pláž. Tady takový kopce a taková ta bílá andaluská architektura, jako fakt to tady vypadá dobře. Kradačka citrónu. Úplně kompletně jiný citrón než ten, který koupíte třeba u nás v Praze, že jo? Každopádně, po dnešku jsem docela dost změnil názor na cestování po Středomoří v zimě. Protože sice na jednu stranu se nemůžu vykoupat jako v létě, že jo, ty teploty ani to moře jako není tak teplý, jak v létě. Ale na druhou stranu není žádný mega vedro, není ale ani zima.
pro cestování úplně ideální. A navíc není vůbec žádný overturismus tady. A když si o tom tak jako přemýšlím, tak ani ty procházky po pláži nejsou tak úplně marný. Možná už fakt stárnu.